Nazdárek lidičky, u tohoto videa vás vítá Zíl a vy si držte klobouky, protože tohle je hra The Mighty Quest for Epic Loot. Já jsem se opravdu hodně dlouho těšil, až tato hra vyjde. Momentálně je zadarmo ke stažení na Steamu, můžete si vyzkoušet, opravdu doporučuji. A pokud tuto hru neznáte, tak vám řeknu, o co jde. Tato hra je vlastně něco ve stylu Torchwoodu, podobně jako něco ve stylu Torchlightu. Torchwood je seriál. Něco ve stylu Torchlightu, podobně jako v Torchlightu v této hře chodíte, bojujete, je to v podstatě hodně podobná hra. S tím rozdílem, že tato hra, jak můžeme vidět, je onlineová samozřejmě, když teda nevím, jak je to přesně v Torchlightu, ten jsem nehrál, ale hlavní tahounem hry je to, že každý hráč má svůj vlastní hrad a dobývá hrady ostatních a snaží se zároveň, aby jeho hrad nebyl dobyt. To je v podstatě všechno a funguje to vlastně úplně stejně jako v tom již zmiňovaném Torchlightu. No a co já teda udělám? No samozřejmě nejdříve asi někoho napadnu, já jakož vidím, že jsem level 11, tak se zachovám zbabile, napadnu někoho nižšího. Tady mám level 10 a ty jsou zaštítované, moment. Nevím, jestli můžu útočit na stejně silné. Opravdu nevím, proč jsou všechny ty hrady zaštítované. Nejdeme si nějaký, který není, všechny jsou dobře, nebudeme se s tím zdržovat. Ukážu, jak hra funguje. Takže, ve hře máme vlastně 3 plus 1 postav na výběr. Jsou tam 3 postavy zadarmo, to je tenhle ten čák, čaroděj mák, ze kterým můžete hrát, potom dále válečník a nakonec je tam jistý lovec, který má kušišník. A potom je tam, potom je tam další postava, nějaká ženská, a opravdu nevím, co umí, ta je za peníze, nevím, není zadarmo a já, mně se líbí tenhle ten čagista. Takže to bude všecko. A cílem hry je, nebo nejlepším by bylo, kdyby v každém hradu, kdybych doplnil tady tyhle ty hvězdy. Jak můžeme vidět, tak vlastně každá hvězda je za nějaký úspěch, teďka přesně, jedna hvězda je za to, že zničíme těžiště zlata tomu hráči. Další hvězda je za to, že to skončíme do jistého času. Aspoň myslím teda. A ta třetí by měla být za, nevím jestli zabití všech postav, teď si nejsem jistý. A tady momentálně, jo, chci zlato, ale nechce tě to trefím, dobře, trefilo mě to. Půjdeme druhou stranou. Jinak máme tady v této hře, aha, tak tady je to samé úplně dobrý. Několik schopností, ne, mě to, dobrý, tak pojď, mě odstrč na tu stranu, by to bylo možné, ale děkuji. Teď ještě skáče. Mám tady tuto schopnost, to se jmenuje Inferno, já tomu říkám Avada Kedavra, protože je to opravdu silné a momentálně jsem umřel, to se nemělo stát do háje. To nevadí, trošku 250, tak uvážně 250, no dobře, tak já se ještě ohýluju a zabiju tady tohle, tak ten jsi dobrý, nějaký typek, pojď, může na smrt, tak a měl bych se požádat i ty další schopnosti, co mám, já nemám rád tyhle ty kolca, ale teďka ono mi bude střílet, uhni, výborně, takhle máme oheň a blesky, tak, výborně, uhni. Na mě nestřílí, výborně. A to neprochází stěnou. Tak, umři, teda uhni, tak, střílí do zdi, to je fajn. Tak, výborně, haha. Tak, to tam tady si vezmu, co se stalo? Mě to tam vystřelilo, no, tak tohle je úplně super. Tady máme, dobrý, tady máme život. Počkám, až si to projde, když už Maria, tohle je těžké kolo, nahoru tenhle ten typek to umí hrát, nejspíš. Výborně. To je těžké, tohle kolo, vážně hodně těžké. Já ty čečky nemám rád, jasně, tak. Paráda, tak úplně jako musím říct, že je výborné. Já se tady dostanu k ním, ano, jsem tady. Kolik bych je mohl zabít bleskama, ohněm a vším. Zajdu si pro život, aha, dobrý. Já, zabil jsem je. Dostal jsem se přes tuto nepěknou část. A tady je, dostaneme minimálně jednu hvězdu, už budu mít, ta už je, jedna už je jistá. Ne, není, aha, tak u nich má víc těchto minů. Dobře. Doufám, že nejsou někde tady, ježišmarja. Tato hra, nejenom, že musíte stínout do jistého času, ale taky tady můžete bloudit, pokud mě někdo, a tady je drak. To není fajn. Tato hře může tady docela hodně bloudit a pokud někdo udělá hrát opravdu rozlehlý, tak velice malá šance, že se vám povede stihnout toho. Ten vyvolávač, ty vyvolávače nemám rád. Malá šance, že stihnete ten hrát dojít včas a já už sakra tady kecám a nesoustředím se na hru. Vyleč se, ne, proč tak brzo? Já jsem kretén. No dobře, nevadí. Tak. Avada Kedavra. Moment, počká to drak. To bylo naprosto geniální, tak, máme oheň, to je zajímavé, že drakovi vadí oheň. Tak, ne, on flipnul, ale myslím, že jsi to přežil v rámci možností, docela ucházejícně. Tak, ne, začínám mi docházet životy, což není vůbec dobrý, protože nemám žádné lahvičky, bojím se, že umřu. A jakože je to docela velká pravděpodobnost, že umřu, a jestli umřu, tak se ještě jednou obživím, ale opravdu tady nechci ztratit moc peněz. Umři toho jednoho vyvolávače, on tak dělá. Tady je život, no tak. Ano, aspoň trošičku. Takže tady by bylo, zabijeme tyhle ty hajzlíky.
Tady ten vyv... On je zas vyvolal. Co to má znamenat? Tak, děkuji. Ne. Tak, budeme tady oheň. A to je zabije. To by mělo spolehlivě zabít už, ano. Jak můžeme vidět, tato hra stlumí zvuk, když umíráte. To aspoň dobře poznáte, nemusíte pořád kontrolovat životy. Což je opravdu, opravdu výborné. Tady je další... Ještě trochu blíž. Nejspíš jsem nezabil všechny potvory. Ale jsem docela včas... Moment, no ne, 2:11. Teď si přesně nejsem jistý, stejně tenhle hrad byl zaštítovaný, to znamená, jeho závěrečnou odměnu nedostanu. A prorazíme dveře a projeli jsme tento hrad. Vidíme, že... No tak, pouchni do toho. Vidíme, že místa, odkud měla vypadnout závěrečná odměna, jsou zavřené, takže bohužel jsme hrad pouze projeli, ale žádná dodatečná odměna tady není. Jak bych hrad ohodnotil? Tako, já dávám pětky, proč ne, že jo? Tak jo, tohle byl jeden hrad. Můžeme se podívat na druhý aspekt hry. Rovnou. A to tady, to je můj hrad. Teď vám ukážu, jak vypadá můj hrad. Můj hrad zatím není nic moc, jako je takový... Tady si můžu vybrat tyhle věcičky. Je tady nic moc, vidíme, že mi zbývá ještě nějakých 20 jednotek do plného, řekněme, plné armády. A já bych si mohl vytvořit to, co dělají ostatní. Já bych mohl zrušit tyhle ty frajírky, které mám tady, ale počkej. Co jsem provedl? Jo, prostě takhle zruším, to mi dá jednotky. A všechny je poskládám před poslední místnost, aby můj hrad byl o něco těžší. Protože to je takhle rozestavěné, tak to je přeci jenom lehčí, když můžete pak můžete dobrat cíly, že jo, a podobně. Takže, co tady mám? Mám tady tyto týpky, které se jmenou Derp, což mě trošku štve, já to jméno nenávidím, ono je všude. A pak tady mám jakousi obří slepici, obrovského krále všech žab, obrovského nějakého týpka. Mám tady, myslím, ty healery. Dal jsem mi medic, moment. Já dám tohle. Asi. To bude možná dobré. A co dále? Dále mám něco v inventáři. Mám tady nějaké ty derby, ale kyklop, ano, to jsem si vlastně vybral teďka. Takže, můžeme se podívat, co mi hra nabízí, co můžu vyvolat za potvory. OK, takže abych to doplnil o, tady je nějaký typek, co vypadá jako auto. O, dobře. Proč ne, že jo? Tady máme jednoho, už tak máme druhého. Bude stačit. Bohatě, a pak se podíváme do inventáře. Archery ne, derby mám dva kyklopy. Kyklopy se budou rozhodně určitě hodit. Dáme je sem. Oni jsou docela snadní ti kyklopy, ale tak když už je mám, tak tam dáme dva, proč ne? A nakonec bych si možná ještě vyvolal nějaké silné potvory, tady ten hraje taky trošku... Hele, tohle, jo, to jsou ti hajzlíci. Tady už tady mám taky, ale jak to koukám. Ale mohl bych tady dát ještě něco, sakra, mi se ta mapa trochu ulítává, dobrý. Mohl bych tady dát, už zase, tohle, taky hodně velký sila. Tak ho dáme... Ano, bude to král těch obrů, takže ho dáme někde tady do těch míst. Já se moc nestažím, aby to bylo symetrické, mně to je tak nějak jedno. A dáme to někdy, ať to nejde vidět, to znamená ona vyběhne odsud, ne, tak třeba odsud, to je jedno. A hele, tady, můžeme hned druhého, jo, tak ho dáme třeba, tak třeba sem. A třetího, ne, jo, pořád mám 151 ze 180, jasně, proč ne? Dáme ho doprostřed, přibližně a tady čtvrtého, pokud je místo. Jakože ano, je místo. Tak jo, tohle je můj hrad, mám 183 ze 185. Doplním to jenom o nějakých těch, tady mám dva derby, tak se chvíli tady někdy strčíme. Tak. A to je všechno, hrad je naplněn. Můžu si vyzkoušet, jak tato hrad, jak bude fungovat. To znamená, tady si nakliknu a testuju vlastní hrad. Jak můžete vidět, mám malého peta, je to kuřátko, to jsem dostal už při zapnutí hry, takže možná má každý, nevím. A jdeme do hradu, jupí. Takže, jelikož vím, jak ten hrad vypadá, tak tady jsem měl za začátku někde byli ti potvoráci, které jsem ubral. Což ano, tady by si někdo mohl říct, ale nevím kam jít, doleva, doprava. Tak půjdu tady. Jako to je samozřejmě jedno, protože tady můžete kameru otáčet. No a za chvilku budu bojovat proti velké armádě. A bojím se, že můj hrad je poměrně slabý, což je škoda. Tady bych je měl, dobrý, vypálím je, aha, dám tady oheň, ne, bazar. Já se musím snažit bojovat co nejsilněji, protože kdybych byl slabý, tak samozřejmě nebudu hrát tak, jako by hráli hráči, kteří se snaží ten hrát projet. Takže, ano, vlna elektřiny, tady mám nějaké ty typy, které absolutně nevím, co dělají. Tady jsou nepříjemní dveřníci, jen tak říkám, co drží ty obrovské dveře. Tady je auto, tady je žába a je tady to opravdu hodně. Ale jak tak vidím, tak tihleti obři kyklopové nevyběhli. Což mě docela štve. Tady mám nějakého ještě malého derby. Ne, to je nějaký prostě věcí, to sakra je.
no, tak znič to všechno. Tak, tak tady, pozor, pozor, pozor. Tak, dáme oheň a zdrhej, zdrhej, protože sakra není příjemné. Tady, no tak, no tak, no tak, pozor. Tak. Znič je. Oba také návra. Ještě oheň, tak. Ne, pozor. Já bych umřel ve vlastním hradu, ale když... No, nevím, jak je to s těma lahvičkama, jestli jsem jich měl nekonečno nebo ne. Každopádně už jsem instinktivně zmáčknul. Tady bych si musel zničit tohle. Tady zničíme tuto. Dobře, tady je štěký klop, tak tohle zničím. No a jak tak vidíme, můj hrad je slabý, projel jsem ho, což není úplně ideální. Momentálně jsem tady něco zapomněl, já tady měl dvě věci. Tady je jedna, druhá, to jsem zničil. Na druhé straně je taky obě, opravdu? Jo, obě, tak to je divné. OK. A ty tady vlastně dokončíme celý hrad. Tady by mi opět vyskočila odměna, která se tak jenom jakože symbolicky otevře, nic mi tady nevypadne. A můj hrad byl zdolán mnou. No a myslím, že ještě můžu... Že ještě klidně můžu udělat jeden útok, proč ne? A podívali bychom se na něco, něco asi slabšího. Jak můžeme vidět, jsou tady modré a zelené. Ty modré jsou vlastně hráči a zelené jsou jakési příběhové linie. A já bych si vzal nějakou příběhovou linii pro 11. level. Ano, výborně, to bude ona. Tady pokud se mi to povede, aspoň uvidíme, aspoň snad tedy dostanu závěrečnou odměnu. Tady je auto. Autový démon, tak. Zničíme ho Avada. Tady je nějak pláci, autový démon. Tak, máme blesky. Dobrý, tak ti už jsou mrtví. Pavouci, foj. Pavouci! Tak nemám rád, pavouci jsou nejodpornější stvoření na světě. Takže auto, moment, pojďte ke mně, vydřevěné auta. Tak, ničím vás bleskem, bum, aha, tak to by, už co to bylo, na mě plivnul jazyk, co vypadají boxerka. A, jo, parada. Tak jsem si jasně podskočil, tady si vezmeme tyto věci. Tady jsou další autáci. Měl bych udělat oheň, aha, dobrý, tak to nebylo dostatečně dálky. Ne, tak to byla bowlingová koule. Ha, vyvolávač je mrtvej a auto už také, výborně. Já jsem si se zapomněl koupit lahvičky, což mě trošku štve. A měl bych, aha, pozor. Pozor, tak, tady je někdo. Kyklop, nebo co to je za potvoráka, tady ještě jeden. Oh, jej. Opravdu nevím, jak to Inferno, nebo tu Avada Kedavra, chcete-li, jak to zrušit. Mně pomáhá maximálně se pohnout, protože já ti to držím, nebo to přestanu držet, stačí kliknout, tak bohužel ten schopnost se zůstává aktivní. Tady jsou další auta, projdeme, až mi to dovolí. A no to je výborné. Ještě by to chtělo elektriku. A umři. Tak. Umři na oheň. Umři na ohnivý paprsek, počkat, tady. Ano, to je nějaký boss. Jak tak koukám, tak můžu jít někam sem, což tady nic není dobrý. Tak to jsem šel úplně zvyčetně. Ale ne, já jsem omdlel. Pozor, no tak ty jsi kreten, ty čagisto. Tak, naprosto výborně. Tak. No, to se nesmí stát, ne. Já, život, tam je život. Pozor, neumřu. Tak, půjdeme ho zabít, toho auťáka. Ty, ne, nepochyň mě. Ne, oheň, tak, umři na smrt. Dobrý. To mi tak úplně nevyšlo. Já se bojím. Tak. No tak, umři, ne. Ne. Dobrý, zatím žiju. Ne. Já tuto hru asi neumím, ale fakt mě baví. Ne, dobrý. Tak jsem umřel. To se tak strašně nemělo stát. OK, heal me. Protože tohle už vím, že zvládnu, no tohle. Oma zase... Cože? Co to má znamenat? Zborně. Ta první schopnost je taky silná, že? Jo. A konečně po něm umřel. Tak, no, aspoň, že... No, tady další nějaký blbinec. A něco jsem... A, něco podařívej, tak. Prorazíme to. Dostanu odměnu, prosím, dostanu odměnu? Nedostanu odměnu. Tohle je něco, to mě tak štve. Zatím jsem odměnu nedostal.
A ohodnotím hrát, no, jelikož je to hrát, který mě dostal, tak ne. Jelikož je to hrát, který není nevlastní žádný hráč, tak ho nemůžu naštvat. A to je ode mě všechno, já to asi dál protahovat nebudu, protože nevím ani, jak vás tato hra bude bavit. Pokud chcete, abych tuto hru natáčel dál, tak je to dobré, co dělám s těma fousama. Pokud chcete, abych tuto hru natáčel dál, tak mi to napište. Samozřejmě neočekávám, že vás bude strašně moc, jelikož zase pořád tolik lidí mě nesleduje, ale pokud vás bude pár a pokud budete mít zájem, abych tuto hru dále natáčel, tak mi napište, já to moc rád udělám. No a to je ode mě všechno, pokud se mě chcete na něco zeptat, tak můžete na ask.fm/zílák a budu moc rád za každý like nebo odběr a nashledanou u dalšího videa.